Takže čus, dám ti další videa tady z VTLS a dneska jsme zase na jedničce a dneska si ukážeme takový nový update, který byl přidán a to je vrtání safe na VTLS. Na hodně místech tady na VTLS najdeme takový safe a k němu když přijdeme, tak se nám ukáže tady jakoby postup, kdy musíme jakoby pravým tlačítkem doprava, poprvé doprava, potom doleva brát a pořád tím točit, až uslyšíme takový zvuk, což je tohle, tak zmačkneme space a potom teda budeme opakovat to, co jsme dělali předtím. Můžete z toho padnout nějak, může z toho padnout nějak 1 až 8 tisíc, jsem slyšel. A je tady těhle těch míst 30 na celém VTLS, takže si myslím, že to je hodně v klidu. Je to taková jen tak, je takový, jakože ani se tomu nedá říkat při výdělek, je to spíš takové, že když nemáš co dělat, tak jdeš dělat tady tohleto. Jinak nachází se to ve všech policejních stanicích, nachází se to třeba v centru Balas a v Palomino Creek, v Bance a tak. Projdeme si pár spotů, ukážeme si, jak to asi celá vypadá. Takže si myslím, že to je taková fajn aktivita na zabavení. Je to taková čilovka, není to jakože, že by si s tím mohl vydělat, nebo že bys to dokázal dělat pořád. Ale je to spíš taková, jako, jak říkám, volnočasová aktivita. No. Teďkom za týden nebylo video. Protože jsem měl problém s grafikou, nebo spíš s programem. Jsem totiž předtím natáčel přes AMD ReLive. Když to vlastně natáčím i teď, akorát oni tam měli nějaký problém s tím, s podporou, tak jsem musel reinstalovat ovladače a nainstaloval jsem nové. Oh, mrtko. Nevadí, no tak jsem nainstaloval ovladače a nějak se mi to dojebalo, mám to dojebane trochu i teď. Ale nemá to dost peněz. Oh. Piči. Tyhle mám 80k a nemůžu se propustit z vězení. Propust to z vězení. Takže tak no. Nějak se mi dojebalo GTAčko tím stylem, že když ho zapnu, tak mi to udělá takové pim pim pim. Úplně prostě taky divný zvuk. Oh shit. Počkejte. No, jo. Dík. Tak, hele, to nemusíme tvrdnout. Kongres propustit z vězení. Fest, no, a jsme úplně na nule. Takže, nevím, co jsem říkal, každopádně to je jedno. Vezmeme tady nějaké auto a půjdeme se kouknout do těch Balas. Potom vám to když tak ukážu třeba v Palomínu. A po Palomínu vám to ukážu asi v dneska to nebude nějak moc extra dlouhé, spíš vám jenom chci ukázat, jak to asi vypadá a na jakých místech to můžete dělat. Protože jinak jako dneska pro dnešek žádný větší plán není. A jako nevšiml jsem si, že by to dělal nějak moc hráčů, už jsem tady tohleto video natočil včera, akorát se to nějak dojebalo. Skrz tu grafickou kartu, takže... Teda jsme tu znova. Doufám, že se to zase nebude lagovat, nebo že nebude nějaký dojebaný záznam. Ať už zvuku nebo videa. Každopádně i teď mi to nějak laguje, mi přijde. Nemám tolik FPS, co jsem měl předtím. Předtím jsem měl třeba 300, 400 a teď to mám takové... Netolik plynulé, jak předtím. No. Čau, za kolik bys prodal nějakou velkou SF 800M za jednu. Tak, hele, jo, tady byl ten save. Tak, hele, doprava, yes. Yes, tak, hele. Kolik to bude teď? 4300, bez tak. Oh, 1430. O, tak bylo to skoro, no. Skoro jsem to typnul. Tak, počkej, jo. Teďkom skočím do toho Palomína. A jinak teďkom tady na VTLS jako žádné velké změny jsem si nevšiml. Jinak jako tady teďkom jako těch nových aut, ty speciální vozidla, co se pořád teďkom dávají z těch balíčků, tak těch teďkom padlo úplně moc, už to teďkom má strašně moc lidí. Jinak mám teďkom 4 Enforcery a jeden hasič, koupil jsem teďkom, mám vlastně, koupil jsem teďkom nové oranžového a mám
Modrého, hnědého, oranžového a zeleného. Takže tyhle ty a potom mám toho hnědého Firetrucka, no. Takže pět speciálních aut. Přemýšlím, že koupím ještě další, akorát jak si můžete všimnout, můj účet je jaksi bez peněz. Takže na piču. Takže nedá se nic dělat. Každopádně, chtěl bych to nějak roztočit teď ty prachy, ale nevím, jak mi to půjde, protože teď se tady celkem na piču dělá, protože všichni teď mají prachy, bo všem teď padají speciální vozidla, jenom ne my. Takže uvidíme, no, hele, jsme v Palominu, tady už jsem dlouho nebyl. Tady jsou ty teď ty domy úplně šíleně drahé, přitom když si stál jeden Palomino třeba 300k, to v klidu. Si koupil třeba na 30 dní za 500k, úplně v pohodě, že. A teď komode ceny úplně město blbě, kámo. Hnus. Čili to bylo někde tady. Ty vlastně slepý čurák. Jo, fest, tady. Banka, let's go. Tak, hele. Jo, fest, tady to je. Jo, fest, jako když už to máte skill, jak já, tak to jde prostě rychle. Přijdete, namačkáte to tam, máte to prostě, hele, vidíte, teď 6 000 přímo. Ono se to asi jako dělá podle toho, jak často, jako dostáváte ty peníze asi podle toho, jak často to ti lidi vykrali, no, si myslím. Protože jinak byste v se nedostali 1 400 a tady je nějaký 6. Takže, jako, je to asi taky dobře, protože kdyby to bylo všude jako náhodně, tak by to bylo asi na piču, no. Na benzínkách to asi nebude, to budu myslet si, že jenom na takových interiérech. Jinak ještě vlastně potom můžu zajet do policejní stanice v Sefu, tam by určitě taky mohl být safe. A jinak nevím, jako mají být 30, akorát nevím, kde se ty ostatní nachází, no. Já se potom ještě můžu zeptat v chatu. Kde se nacházejí ty nové vrtací sejfy? Police stanice Rím. Uvidíme, no, jestli bude někdo tak hodný a odpoví mi. Ty pičo, no, tak to jsem se dobře vyjebal. Police stanice. Tak napíš do chatu Police stanice Rím a ty mi napíš Police stanice. Gratuluju, si frajer. Kopie 115. Husté jméno. Kde ukážeš? Co? Typek má asi stavy, no. Typek asi dobře. Hele, už jsme skoro v Lvo, ty piče, dobře jsem se vybral. Sídla Balas Vagos Interiér, Klince GTA, Vlogo v Bance, restaurace a tedy. Tak, díky, super. Jo, počkej, interiér, koncert GTA, Google Bank. Restaurace. Kde by tady mohla být nějaká restaurace? Nevím, tak zčekneme to, zčekneme to. Hele, tady je ten safe, no tady je strašně moc těch že? Tady je strašně moc těch. Ty pičo, tak než to tady najde moši, tak to bude extrém. Oh, no jasné, teď mě zatkne. Lačes. No, na 3 minuty, ty pičo, tak to ne. Tak to ne, oši. 3 minuty ve vězení, lačes. Tak to si dáme. Tak dám asi střih. Tak, jdeme pokračovat. Jdeme najít ten safe. Tady v policejní stanici v Lvl. Každopádně už jsme nějaké malé prostory prošli, hele, tady se to vlastně spojuje, že, hele, takže tady nic, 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 tak hele, počkej, takže teďkom ne, tady jsme zabočili tak, počkej, kde teďkom budeme muset jít, tam už jsme byli, takže to musí být někde tady. Ještě tady to je úplně obrovské, ta policejní stanice, tady z toho úplně na nic. Hele. Ty piče, tady knih děláte, jako kdyby to někdo četl, hoši. Od kdy policajti čtou knížky?
Hele, tady nic, nic. Ty piče, tady kompuši, vy se tady máte úplně dobře. Hele, kde to jsem? The fuck? You're pushing your luck. Jo. Pevte největší prdeli. Jinak jsem ještě zapomněl říct, že když to jednou uděláte blbě, tak se celé smaže a musíte to dělat celé od začátku. A taky, když za to dostanete, vám to level, no. Oh, pěkně, 7000. Pěkně, pěkně, už mám pěkně na amo. Stylec, počkej, kde teďka ale budu muset vylézt? Jo, tady, že? Ne. Marek, kde to jsem? Já se normálně ztratím v interiéru policejní stanice, blablabla, tak to si nedáš. Čili tady, že? Jo, fest, a teď tady už je východ. Hola, čes. Tak, skočíme ještě do toho SF. Podívat se tam, jak to vypadá. A asi to tak nějak ukončíme, no. Skočíme ještě do toho SF. Tam je ale ta policejní stanice, tak co to je. Nevadí, pěkně, aspoň si to pěkně ukážeme, ať aspoň víte, kde to potom máte vrtat. Každopádně pojedeme kolem Las Pasadas, tam jsem měl kdysi vesničku, která mi potom propadla. Buď se kudo je, paní nevím, kolik mi tam těch domů vlastně propadlo. Vím, že jich bylo pět, to si pamatuju, že jich dohromady bylo pět. A vím, že jsem byl někde na dovolené a stal se nějaký fail. A přijel jsem a měl jsem jeden, nebo dva. Nevím, no, jsem to měl strašně na malo dní, jsem to prodlužoval jak čurak. Když to vlastně dělám i teď, výsledku, no. A jako já na to vždycky doplatí, že mi třeba propadne jeden dům, ale co už. Než vole do toho narvat naraz 500 mega a prodloužit ty domy všichni na rok, to se nevyplatí. Radši to dělat takhle postupně a jako to, že občas propadne nějaký dům za 50 mega, dobré budíš. Horší by bylo, kdyby propadl nějaký třeba za 500, no. I když těch pár je škoda, no. Těžce to tady vyděláváš na hráči, těžce obchoduješ a potom zapomeneš prodloužit dům asi prostě na hraní, že? Několik hráčů tady třeba vydělávají celý život, nebo celou herní kariéru těch 50 mega, že? A pak jsou tu takový hráči jako já, kteří si vydělají 50 mega klidně za 2 týdny, že? Ale jako není to jenom čubama, že? Vždycky na to musíte mít nějakou techniku a taktiku, jak to udělat. Není to jenom tak. Hele. Už jsme skoro v sufru. Pěkně jsme tady u Bayside, kde mám všechny policejní prapůjci, všechny speciální vozidla. Pěkně seřazené tady potom, ale nevím, jestli to půjde vidět, asi ne. Tak. Hodně lidí se mě ptá na graphic mod, přitom žádný graphic mod nemám, mám prostě rozlišení 4K a stále jsem addon, takže se mě neptejte, bude, co to mám za time cheats. Nemám žádný time cheats, nebo jak se mu říká. Mám prostě jenom sump addon, což ti ve výsledku nic nepřidá. A jenom to, že ti jde Windows, že ti jde GTAčku na Windows 10. A 4K rozlišení, no. Jinak nejsem žádný vandal, který má nějaké graphic mody. To ne, ale byl jsem, měl jsem graphic mody, počkej, kde to je, to tu, že? Jak tak, jestli si dobře pamatuju, čím se tady platej. Když už to nehraje, tak každý den 10 hodin, tak jsem to začne plestý, jestli tak. Jako samozřejmě vím, jak se tam dojedu, akorát nevím přesně, který to je barak. Jako vím, jak to vypadá samozřejmě, ale na té mapě, tyhle tam to spadlo, na té mapě přesně nevím, kde, kdy, co. Na to si zvyknete, ale na to si zvyknete. Hele, Smithy 100 mega. Super, super. Oh. Tak hele, tady dva oranžové pikadory vedl v sebe. Mám to, co se takto to jmenuje. No, pocit, že jo. Tak hele, jsme tady. Perfektní. Tady pěkně super GT, zestřelené přímo do prostřed a teďkom.
Jestli já si pamatuju, tak ten save se vrtal někde tady v singleplayeru nebo v tom hejstu. Jo, fest. Štěstí. Teď, teď. Ne. Teď, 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 teď. Teď, jo. Teď, no. Teď. Ha, styl. Dneska to jak padá. Tak, hele, někdo mi napsal. Jdeš 1v1 o Doom, nejdu. Dobré, takže to bylo všechno pro dnešní video. Já vám děkuji za sednutí a u dalšího videa se vidíme. Zdarec.